hrál ne v Amsterdamu, já jsem hrál v Putánu, jsem hrál. Dokonce říkal, že to byl jeden z prvních jako klasických koncertů, který se nám to bylo strašně zajímavý. A největší skvěl, vlastně je to legrace, ale největší úspěch tam byla skvěla, která se mě Lombarda pro Eliško. A já na podivu, jako jsem tam slyšel, no, znáte, a říkal, prosím tě, hlavně zahraje tu Lombardu pro Eliško. Já vám teď zahraju tu Lombardu pro Eliško. Pavel Štajdl, tak já teď pozval. Já bych pozval.
pozvu. Do řeči, to je normálně, vyskočím do řeči a pozvu Zdeničku a voila. Voila. Zdeňka Kovářová, voila. Co je s kytaristou, teda není tady, šel na záchod. Na záchod pro kytaru. Zapomněl tomu na záchodě kytaru. Jsou to velice zmatené informace, ale doufujeme, že kytarista prostě přijde, že se nejedná. Ne, kytarista, když slyšel, že to je Pavel Štajdl, tak mi nechtěl věřit původně. Myslel si, že si z něj střílel. Už ne kytarista. Myslím si, že jsi šel pro autogramu rychle, než Pavel uteče. A už ho tady máme. A je tady kytarista i s kytarou. Voilà. Shoo-shoo!